a všichni dneska vítám u dalšího videa. Můžete chvíli počkat, protože teď se jdou trošku nalíčit. Jenom pusu stačí. Rozjí ještě ten masnej, protože já si musím brát 2 malovátka, protože potom to mám takový, ten se nepílá vyrážku, takový krásný. Takový masnej. Mám to vám potom ukázat pro dalším videu. Jsem dostala dneska asi 2 malovátka. Stál 900 a zase 100, jenom 100. Takže čus.